Zaber, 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 Kubo! Zaber, zaber, postav sa, zaber! Kde je čas? Tačiu, tačiu, tačiu. Te? Honzík. A na osob to! A přes... No, zaber! Přes objeju ven! A nechci ubyt! Nedáš, nedáš, Zavro, nedáš! Tak, no, ujím! Dostaň se z toho, háči, dostaň se! Pána, ty! Ať to otoč, Honzíku, otoč to do Oučigary. Lauro, ty buď první, běž tam na to, co to. Kubo Ouči, běž. A teď to otoč. A teďka tam běž na to, co to. Hecovej za ní, daj svýt za sebou. Kubi, stavej, stavej.